Hněv se zvolna proměňoval v upřímný obdiv. Ale člověka omrzí i ten nejkrásnější pohled, zvláště pak, když stojí s rozžatou svící v průvanu. Hey! Náhlý pocit, že se cizí ruka dotýká mé tváře ve mně probudila opět divoký vztek. Já já jsem tě jen hladil, že jsi byl tak dobrý a přinesl nám cukrátka. Tatínka také smíme hladit. Tak častně jako dnes. A, a ano, jak se jen rozetní, když chceme? Ubohý tatínek, ubohý Tom, běž do postýlky, drahoušku, a nech strýčka spát. Po snídani ti udělám píšťalku. Uděláš? Udělám, ale už běž. Zdálo se, že zpěv ptactva utichnul, mé myšlenky unikaly... Zdálo se, že plovu po bělonkých obláčcích zároveň se z ty Strýčku Rudolfe! Ah, nechtěj mu Bůh milostiv. Strýčku Rudolfe! Jen počkej, kloučku, já tě naučím, až si svůj zpropadený stánek do ochraptění vykřičíš. Strýčku Rudolfe! snad se odnaučíš mučití svého strýčka, který se zrovna chystal, že tě bude mít rád. Strýčku Rudolfe! Jen řvi ty rarachu, řvi. Vzbudil jsi mě na dobro, tak ať si to tvoje plíce odstůňou. Chci vidět kolečka. <hý> Batul, ať alespoň ten ještě spí. Jí to, jí to co chceš! Z, ja, z jakého dřeva mi tu píšťalku uděláš? Žádnou píšťalku ti neudělám. Uříznu notnou hůl a dám ti pořádný výprask, že jsi nebyl potichu, jak jsem ti poručil. A, a, ale strýčku, ta tatínek nás nebije holý, o, o, on nás jenom rukou plácne. Snídaně byla znamenitá. Pozoroval jsem, jak Hýta a Batul se svými malinkými lžičkami a bydličkami zacházejí. Um, tvejčku doufe, tam nahoře, tam nahoře je tásně veliký kufa. Tásně veliký, to je, to je lékváce. Já ti ukávu, až, až, se napapáme. Um, um, co to povídá, Hýto? O, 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 on říká místo legrace, legvace. A čemu říká kufu. To snad, to, chce, to snad chce říct kufr. Hned jsem si vzpomněl na svou vlastní dětskou rozkoš, mohli jsem se hrabati v nějakém starém kufru. Ne, to ne! Hrozná myšlenka projela mou hlavou. <laughs> Ano, ano, mluvil o mém kufru. Pouta mezi mnou a mým synovcem se náhle přetrhla. Zdálo se nemožným, že by tato hromada různých předmětů na podlaze mohla pocházet i z jediného kufru. Ještě ten den obdržel jsem dopis od sestry Heleny, z něhož výjímám. Milí bratře, nemohu se zprostit i předtuchy, že se Hýta narodil k velikým věcem a z Batula bude básník nebo hudebník. A nebo, nebo umělec. Těším se, že jsi mě povděčen za pohodlné přečtení celé haldy knih, neb se asi plně oddáváš čtení. Doufám, že mě v brzku sdělíš, jak se mým drahouškům daří zůstávám nyní a vždy tvá milující sestra Helena. Tím dopisem jsem byl trochu zaskočen a abych se z toho vzpamatoval, pozval jsem chlapce na výlet do blízkého Patersonu. Když jsme dojeli na horskou cestu, má laskavost k synovcům zdála se nabývat i větších rozměrů, neboť výhlídka přede mnou byla nevýslovně krásná. Záliv, úžiny, dva stříbro lesklé proudy, valící se mezi námi a Palisadou, a na druhé straně Brooklynu i jižně od něho Oceán Sá. Já, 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 já si vždycky myslím, že je tu jako nebe. A co jako? No, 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 no všecko. Odsud až tam k té druhé obloze. To všecko. A já myslím, že tamhle, tamhle vidíš, e, co se to tam tak svítí, tak tam, že zůstává pán Bíček. když ten strašně světlý puntíček, tak tam, tam zůstává náš milý bratříček Filinek. Vždycky, když se tam, tam dívám, vidím, jak svou ručičku vystrkuje. Dvahej Filinek šel hajat do tu a pambíček si ho vzal do nebíčka zašeptal Batul, shledává je v mysli všechno, co kdy viděl a slyšel o smrti. Pak pozdvihl hlas. Stvejčku vodoufe, víš, co udělám, až budu ve He, já budu mít končka a kočál a budu jezdit přes všecky s a domy a pes všecko. A fecky ptáckové přijdou do mýho vozu a budou mi pívat a budeme mít smetanu a ahody a budeme vidět vybičky plát ve vodě a budeme mít velikánský dům celý kvásný venku a kvásný pokoje v něm. A fecko, fecko bude naše a budeme dělat, co chceme. <laughs> Že mají andělé křídla, stříčku. Mnozí myslí, že mají. Ale já, já tomu nevěřím. Kdyby, kdyby měl Filínek křídla, jistě by za mnou přiletěl. Tak je tedy nemají. Stříčku, stričku, viděl jsi někdy pána Boha? Ne, to. Byl mi mnohdy velice na blízku, ale neviděl jsem ho nikdy. Ale já, já ho viděl. Vidím ho po každé, když se dívám do nebe a jsem sám. Kočí se poznamenal křížem a zašeptal: On, on to vždycky povídá a na mou duši já mu věřím. Někdy by člověk myslel, že to mluví nějaký svatý. Když jsme stáli na propastí, nebylo slyšet vlastního slova. Potom jsme šli do hostince a já si kupoval doutník. Vybíráním a zapálením doutníku nestrávil jsem více než tři minuty. Vyptávají se prodavače na některé podrobnosti. Když jsem se obrátil, byly děti ty tam. Rozhlédl jsem se Najednou se při samém okraji propasti vynořily dva žlutavé kruhy, v nichž jsem poznal kloboučky svých sestřenců. Bál jsem se vykřiknout a letěl jsem přes trávní chvíje se přitom střídavě zlostí i úzkostí. Oni zatím leželi na břiše a nahýbali se přes okraji skály – položil jsem se na zem a popadl každého z nich za nohu. O, oh, o oh, strýčku Rudolfe, já, já se nahnul dál než batul. Ale já, já jsem se taky moc nahnul. Odpoledne jsem se věnoval vázání kytice pro slečnu Mejtonovou. Bylo to rozkošné zaměstnání. Nebyla to obyčejná kytice, jako z krámu. Přibral jsem mnohou vzácnou bylinu s jemným, na oko nepatrným květem. Co tu bylo kvítků a vůni? je jednou z mých nejmlejších zábav ti květiny. Ještě nějakou krabici, do které je potřeba kytici uložit. Skutečně jsem jednu našel, hodila se výborně. Pěkně jsem doprostřed upravil květiny a šel vyhledat kočího, Vysvětluji mu, co a jak, a on radostně žouraje pravý. <laughs> Vyřídím to, jak se sluší a patří, milospané. Nikdo to neuvidí, jen andělé. A ti nepovědí. Dobrá, Mikši, dobrá. Tu máš dolar, škatuli najdeš v přecíni. Za hlavou plnou veselých myšlének sešel jsem k večeři. Hoši mluvil jen málo a co řekli, bylo chytré, žertovné a zvláštní. Když mě poprosili, bych je k spánku uložil, vyhověl jsem. Najednou se Batul ztratil. Vrátil se za chvíli velice rozlítostněný. Nemůžu najít kovýbku a panenku. Neví Ale, ale já cí kovípku a panenku. Připomněl jsem si své zkušenosti, když Batul chtěl vidět a tocit kovečka a roztřásl jsem se. batulku, batulínku, nechceš, abych ti udělal koníčka? Ne, ci kovípku a panenku. <gry> Nechceš, abych ti povídal pohádku? Já ci... Je, yeah. ci pohádku. A co ti mám povídat? Oh, o nomovi auše. O čem? Oh, on myslí o noemovi a arše. Teď -de -de povídám o nomovi auše. No, tak dobře, dobře, dobře. Jednou pršelo čtyřicet dní a nocí, a všichni na zemi se utopili. Jen Noé ne. On byl hodný člověk a zachránil se se svou rodinou v korábě, který vystavěl, jak mu pámbu poručil. S, -s, S stříčku? A ty -ty, ty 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 myslíš, že tohle je o Noemovi? Jí v Bibli máš celý ten příběh. Ale, ale, ale mně se to nezdá být moc, Noé. Ani, ani trošinku. Tak dobrá jí to. Tak mě povídej, jak to umíš ty. Ha, tak, tak. Jednou byl pán Bůh nespokojen, protože lidé by byli tuze oškliví. Ale Noé nebyl ošklivý. Tak, tak, tak mu pán Bůh řekl, aby stavěl velikou archu a že že potom nechá tak dlouho pršet, aby se všecko utopilo a jen noé a jeho chla, chlapečkové a holčičky a pej, pejskové a kočičky a krabičky a telátka a koničkové a všechno a všechno a všechno. A ti, a, a aby vlezli do archy a že ani trochu nezmoknou, až začne pršet. A Noe vzal moc věcí k jídlu. Koláčky a mouku a jahody a maso od prasátek a, a ano, také buchty a švestkové knedlíky. Noé, no, no, Noe nechtěl, aby se lidé utopili, tak je, tak je napomínal. Bude strašně pršet, buďte rač hodni a pámbu vás pustí do mé archy. A oni... Nevídáno, schováme se do domu. He, my se ještě nebojíme, my máme deštník. A, a pršelo 40 dní a 40 nocí a pak přestalo. Noé a jeho chlapečkové a holčičky mohli jít kam chtěli. Všecko jim patřilo. Nikdo je neposílal domů, ani do školky a ani tam nebyli zlí hoši, co by je tlouky a nic a nic a nic. A já Jáci kovípku a panenku. O ty malé vytrvalé hádě. Tej, tejčku, budoufe, já jáci kovípku mi panenky, protože je to má panenka a já já ji chci vidět. Já nevím, kde je tvá kolípka a panenka. Ráno ti ji strýček Rudolf najde. Já. Si, kovípku. Vstupte. Vešel kočí Mikeš, dal mi dopis a tutéž škatuli, ve které jsem poslal slečně Mejtonové kytici. O, oh, o, oh, tady je moje kovípka a panenka, tady je otevřel krabici a opravdu vytáhl svou panenku. Moje srdce se sevřelo, když jsem četl následující dopis. Slečna Mejtonová tímto vrací panu Bartnovi zásilku, již právě obdržela. Poznává část majetku jednoho ze synovců páně Bartonových, ale nedovede si vysvětlit, proč jí byla zaslána. Batule, kde jsi vzal tu škatuli? Je he, he, na vesáku. Mám ji vždycky ve knihovně, ale někdo ji vzal a stočil tam okivé kytišky. A kde jsou ty kitičky teď? Já je vyhodil. Neci okivý kytišky v kovýbce panenky. Vidíš, takhle, takhle ji kovýbám. Hou, hou, krávy jdou, nesou můjíčko pod vodou. Hou, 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 Příští den byla neděle. Zvykl jsem si hou, v neděli o dvě hodiny déle než hodiny však o půl šesté jsem nabil přesvědčení, že moji svěřenci se mnou nesouhlasí. Chci do tvý postýlky. Cože? Dovádět. Ta, tatínek vždycky v neděli váno s námi dovádí. Pojď, pojď to, budem se se stvíčkem Vodoufem šťouchat. Přesto, že jsem přišel o svůj ranní odpočinek, děkoval jsem Bohu za neděli. V kostele budu mít od svých služovatelů pokoj. Kostel v Hilkrestu měl mnohem více sedadel, než jich bylo najato, a tak mne kostelník uvedl zcela dopředu a vykázal mi místo v lavici, v níž neseděl nikdo jiný, než slečna Mejtonová. Aleluja! Neměl jsem zpěvníku a slečna Mejtonová mě nabídla vlastní. Kázání bylo delší, než jsem zvyklý. Zdálo se mi, že tež ostatní posluchači se mnou souhlasí, neboť sotva kněz domluvil, povstal za mnou všeobecný šumot. Obrátím se a zahlédnu svého sestřence Hýtu v jeho nejlepších šatech s hlavou neuctivě pokrytou a mávajícího hůlkou jako švihák. R rád bych našel strýčka, ale to mě již spatřil a přitulil svou šibalskou tvářičku důvěrně na tvář moji. A slečna Mejtonová ve tváři stěží potlačujíc veselost přitáhla malého darebu k sobě a srdečně ho políbila. Z té posud náhledu mé sestry, co se týče mých synovců? A ať je tomu jak chce, jsou nadmíru žertovní. Přeji si, abyste je k nám přivedl na návštěvu.